Já vám zdravím. Tak na úvod bych jenom připomenul ten e-mail, že jsem psal, že jsem našel na internetu investiční fond, který financuje developerské projekty, a rozesílal jsem tu zprávu, předpokládám, vám všem. A jenom abych to připomenul zhruba, jak to funguje, je to na principu, že teda developeri se obrací na fond, který jim zajišťuje financování pro jejich developerské projekty, a my máme tabulku 731 developerů a samozřejmě investoři nemají nárok na garantovaný zisk, ale mají tam samozřejmě zastropovaný zisk. Je to na principu, že se sežene 100 milionů korun, přidá se k tomu 200 milionů korun, pak se jde do banky, banka přidá 700 milionů korun, tady to píšou, a je z toho pohromadě 1 miliarda na developerský projekt. Takže tomu, myslím, rozumíme. Když to zopakuji, 100 milionů, 200 milionů, dohromady 300 milionů a zbývajících 700 milionů k tomu přidává banka. To znamená, více umíme i říct a podobně. Svolal jsem schůzku na Zoom na středu, protože v úterý budeme probírat ten program, ty body schůzky, a když se podíváme na body schůzky, tak zjednodušeně, když jsem je připravil, pozvánku, máme to v úterý v 10 hodin, že probereme v kanceláři s paní Danielou Randáčkovou ty body schůzky, a když se na ně malinko podíváme nějakým způsobem, pokusím se popojet s obrazovkou, jak se mi to podaří, takže bod 1, tady vidíme, jo, sešel jsem se s panem Milošem Horou, Bismarck, měli jsme zkusku na areálu Hammer a domluvili jsme se, že mi pomůže s jednáním s majitelem pozemku a pojede se mnou ještě za panem inženýrem Pavlem Bláhou do Velkých Příle, protože ho zná, tenkrát jsme dělali ty řadové rodinné domy s Pavlem Bláhou. Bod 2 byla schůzka s paní Jelínkou a s panem Milošem Horou, ta byla v kanceláři, to znamená, tu si jenom připomenem. Bod 3 by se měl vidět tady. Případ pozemky Kralupy, zprostředkovali se prodej, měli jsme z toho se rozdělit o peníze, máme z toho monitoring, jo, byl udělaný předem, jak je to potřeba, přesně podle zákona, jo, a samozřejmě teď je potřeba udělat písemné potvrzení od paní Daniely Randáčkové, protože ta byla na té schůzce v KFC, kde tam byl pan Hájek a pan Demeter, jde o to, aby nemusela chodit k soudu a aby se u soudu dalo říci žalovanému Radku Hájkovi, že mu bude stačit tato podaná písemná svědectví, jo, a s ověřeným podpisem. To by u soudu mělo stačit. Ale musí to odsouhlasit pan Radek Hájek. Zkusíme teda na další bod. Monitoringuje také slib, že bude dělat na developerské akci další. Samozřejmě byly mu představeny těch 136 apartmánů z Diměřice Prahy v katalogu Infoburza 04. A peníze, provize za pozemky Kralupy, že se mají použít na zaplacení direct marketingu třem call centrum, jo, na telefonování stavebních firem, na telefonování našich 2300 předběžných klientů, aby jsme obsadili tu akci, a na jiné další call centrum, které má volat 4 dotazníky, nebo dotazníky se 4 otázkami pro investory. Takže minimálně 2 call centra je to práce a máme 200 telefonních čísel. Takže je tady komu telefonovat a je nutné si to zopakovat a to bude stát peníze, proto ty peníze jsou potřeba. Já si nedělám legraci. Bod 4, jo, jak byla projednaná už spolupráce na call centru Cortex, v návaznosti na to, tam jsme byli, máme z toho i nějaké video. Bod 5, jak odpověděl právník, advokát pan Petr Janeček z Kladna. Byli jsme tam u něj na schůzce, jo, a taky jsme se domluvili, že by se podíval na ty podmínky pro dluhopisy, pro jednání s ČSOB. Byli jsme tam s Pavlem Šámalem, jo, dohodli jsme se co a jak. Myslím si, že to bylo zřetelné, jo, a zadání jsem panu samozřejmě Janečkovi poslal začátkem září a Pavel Šámal s ním dohodl cenu 6000 korun a že to bude hotový do konce října minulého roku. Ale nic od něj nepřišlo a když mu telefonovala
místo předsedkyně družstva investorů paní Marie Frantová, tak byl na ní docela nepříjemný do telefonu, pokora žádná. Další bod. Jak odpověděl právník, pan advokát, pan magistr Vladimír Náprstek z Berouna? Jak jsme se sešli u něj v kanceláři u Pavla Šámala v Berouně? Jak jsme probírali ty pozemky Kralupy Mnice? Jak jsme se domluvili, že bude mít také smlouvu na 0,95% z ceny prodaného bytu na smlouvu s Pavlem Šámalem? S Pavlem Šámalem a on je partner Duna House teďka, předtím byl u Home for People, a jak zkontroluje tu nabídku od call centra, kterou by měl vyhotovit Jan Černý call centrum, ty nabídky budou teprve poptaný, nebo měly být poptaný od Pavla Šámala, a samozřejmě, jo, Pavel Šámal by měl samozřejmě ty nabídky předat, jo, měl by tam předat nabídky Amaxu, aby to podle nich udělali. Dalším bodem, teda, co jsme tam projednávali, jo, vyprávěl o postupu, že ze 100 milionů se k tomu musí přidat 15 milionů, které jsou tam potřeba jako rezerva, a ty potom zbydou, a že se potom z té akce odvezou do Švýcarska, dají se na bankovní účet a pro tu Sylvie Mike, pro tu Polku, a těch, ta karta se jí předá do ruky, aby těch 15 milionů mohla užívat. Je to přes svěřenecký fond a Pavel Šámal tu Sylvie Mike zná, ona tady z Polska byla, sešli jsme se v OC Eden a máme z toho videa. Takže se to bere vážně a svěřenecký fond má uzavřený. Bod 7. Bod 7 je o založení a nahrání hovorů od firmy Spelřimova, to je takový zařízení od, řekněme, jakoby na monitoring, má ho Jan Černý call centrum, používá se, aby se nahrál telefonní hovor, a samozřejmě ta nahrávka jde potom poslat i straně druhé, aby si pečlivě poslechla. Zase blížíme se k tomu zákonu o monitoringu. Bod 8 je zákon o monitoringu na uzavírání smluv distančním způsobem. To si samozřejmě všichni můžou najít a přečíst, ale jde o to, aby se domlouvalo třeba předrezervační smlouva, aby se uzavírala, nebo přihláška do družstva investorů. Takže předrezervační smlouva a přihláška by se nám hodila. Další bod. Zvuk pro klienty na akci Ďáblice. Ten tam je nahranej, ten je v té úschovně. Tam jde o to, že by se postavilo 6 bytů a k tomu se udělala akciová společnost a to by řešila těch 136 apartmánů v Liměřice a ty klienti by mohli mít ty byty jen za 40% ceny, protože by měli jako podíly na tom zisku z té další akce. Pak je další bod. Zvuk pro klienty na proluku akce Plzeň, že by vyšli na 30% ceny a zbytek by se doplatil z prodeje skeletů od firmy Goldback asi 200 bytovým družstvům, které bychom založili, jo, a dělala by se teda ta bytová družstva s obcemi, a když ta by se pak ještě dělala v Německu a u každé továrny Goldback, aby mají tam hodně poboček, takže by tam bylo hodně družstev. Je potřeba se na to taky podívat do Google. Jdeme dál. Bod 11. Pan Miloš Hora byl již na pozemku z Liměřice 66 ve Vesci u Prahy. Takže může když tak ukázat a pomoci s dalšími kroky. Bod 12. Sestavení postupu s vydáním těch nemovitostních dluhopisů, které jdou vydávat kteroukoliv fyzickou osobu České republiky, napsání podmínek, že tam bude 15% zisk a že by tam mohli potom zbejt z té SROčkové akce dva byty, jo, v Praze, a jeden byt, že by teda samozřejmě mohl mít ten člověk, který ty dluhopisy podepisuje, a druhý by mohl mít nějaký zastupitel na obci. Lidi se umějí o peníze dohodnout, když jsou peníze. To znamená, je to celý nějakým způsobem popsaný. Zase tady máme katalog, teda Věru Svobodovou z Infoburzy 01, ta tam má kontakt a ta by řešila tu podřízenost půjčky, protože ještě dělá možná ČSOB a samozřejmě je tam logo Pavla Bláhy, firma Bláha SRO, a zase to zná pan Hora, takže nám to celý pasuje. Další bod.
Tady máme schůzka v Berouně s právníkem Vladimírem Náprskem. Jo? My jsme tam byli i s paní Marií Frantovou, která bude podepisovat ty podmínky pro ty nemovitostní dluhopisy. Do 25 milionů to může kterákoliv osoba. Jo? A ještě byla na jednání v CSOB. Jo? Tam to je přes paní Janu Jelínkovou to jednání. To je typařka. Pak tady máme bod 14. Návštěva komerční banky pobočky na Zahradním městě a projednávání, že by dělali bankovní úschovu. Bod 15 je kryptopeněženka s platební kartou Visa. Jo, to znamená, dá platit i v MHD a podobně. Je dobrý se taky na to podívat. Zas něco nového. Bod 16 je zákon o, že je potřeba kryptoměnu řádně ukotvit, což by šlo ideálně přes stanovy družstva investorů. Bod 17, naše služby, nabídka 03, to je to zasílání Octopusu. Bod 18, co tu máme, naše služby, outsourcing, to je ten paušál 10 000 měsíčně za ty naše služby k developerskému projektu. A bod 19, naše služby k developerskému projektu jsou jednotlivě rozepsané na webu a je na to se potřeba třeba i malinko podívat. Bod 20 máme objednávka služeb distančním způsobem, takže už bychom najali na ten dálkově distančním způsobem řešení těch objednávek služeb toho outsourcingu. Bod 21, byt za korunu jsme měli. Byt za korunu je v podstatě těžko vysvětlitelná věc, ale je to ze spolupráce na tom bytovém družstvu. A bod 2 je auto za korunu, což je zjednodušeně, jo, aby byt no, za korunu je složitý, takže je tam i zvuk, výklad a vysvětlení a už to má i paní Lenka, může se na to podívat. Bod 3 je dům za 1 euro v Itálii, podmínky, jak to přesně je, tam je nějaká stavební rekonstrukce, chce k tomu dělat ty bytové buňky. A bod 24 je byty.cz a realitní makléři, tam je těch 100 realitních makléřů a těm jde psát přes odpovědní formulář. Takže samozřejmě taky zajímavé téma. Budeme mít spolupracovníky. Samozřejmě je potřeba to probrat s Lenkou Davídkovou, aby se na to podívala. Každý je tam ten areál, že by se teda stavěl za 400 milionů a potom by se prodal za 500 milionů. Pořád to samé téma. Dále máme hodně projektantů. Projektanty jsme oslovili. S projektantama se jedná. Máme růžový evidenční systém a jsou tam tři odkazy. Na detail, to je karta klienta, na naší aplikaci 44 stran a na harmonogram. To znamená, toto se dá poslat samozřejmě jednotlivě tomu projektantu a je pokoj. Pro jednoho klienta je výpis jenom jednoho obdelníčku. A tam má ty tři klikací odkazy. Jo, detail klienta, aplikace a harmonogram. Je to pořád dokola. Teďka. Bod 27. Získání pokynu k převodu peněz na tu kryptopeněženku, to se dělá přes internet. Je tam potřeba e-mail a číslo té peněženky a to se samozřejmě je k dispozici to číslo peněženky u té peněženky a směnár na to převede. Dále tady bod 28. Slíbeno panu Laníkovi, proto si ty věci monitorujeme, že bude mít těch 50 milionů z toho jednoho areálu, protože druhých 50 se musí zaplatit těm investorům, jak mají ty nemovitostní dluhopisy na to. Další věc, slíbeno panu Laníkovi, že má automobilovou dopravu a že tam bude řešit nějaké zakázky doprava stavebních materiálů. A probíráno s panem Ladislavem Laníkem, že reality by zastřešovala firma paní Daniela Randáčková a měla tak ze 136 apartmánů celkem 100 000 za každého klienta, takže zakázku za 13,6 milionů korun. Vidíte to tady všichni, jo? Zakázka za 13 milionů, realitní zakázka pro paní Randáčkovou. Dále tady máme akce dům s 8 byty v Benešově. Paní Randáčková přišla s tím, že by nám ho zprostředkovala prodej a my bychom to prodali těm některým z těch 2300 investorů, jak máme. Už na to je i řešená smlouva. A pak už tady máme jenom e-mail sestřenici učitelce v Novém Boru. Tam se jedná o tu moji knihu Chytrý táta, že by možná
pomohla s prodejem, ale tu knihu je potřeba vytisknout a zase jsou potřeba ty peníze od pana Radka Hájka, aby ta kniha byla vytištěna. A bod 33, jakéž development dělají taky družstva, to znamená, mě napadlo, že bychom od 3 developerů kupovali po 2 bytech a na 6 bytů, že bychom vždy dělali družstvo. Od 3 developerů 6 bytů. Samozřejmě s Lenkou můžeme probrat. A je tu jeden z posledních bodů. Máme tabulku 730 developerů, takže s nimi můžeme procházet i to financování, i ten odkud 2 bytů. Můžeme být pro ně zajímavý. A pak tady máme bod další bytové buňky. Smlouva pro ičaře, že by udělala samozřejmě si paní Lenka Davídková a ještě by to zprostředkovala dalším ičařům na spolupráci i těm realitním makléřům, který by jsme oslovali z byty.cz. A pak se teda by inzerovala na jednom stavebním pozemku třeba 6 těch bytových buněk. Už jsem to inzeroval na akci Psáry a je potřeba se věnovat klientům. Další bod už je jenom předběžný klienti na Psáry. A co ještě tady máme? Bod 37 diskuze. No, v diskuzi už tam budeme diskutovat o těchto věcech, ale v zásadě připomeňme podaný inzerát na Bazoši, podaný inzerát na S-Reality, bude se podávat. Octopus je telefonování náběru pozemku, seznam 50 půdorysů, který máme k inzerci, inzerce na iDnes a dalších realitních serverech. A kdo používá tento systém, tak mu chodí inzeráty na byty.cz. To znamená oslovování realitních makléřů, jo, a připravit s nima spolupráci. To znamená, ještě máme články do radničních listů, o tom jsem taky chtěl hovořit, nebo hovořil lehce s Lenkou Davídkovou, pak máme grafy produktivity obcím se jmény volených zastupitelů na webu a přivedení kontextové reklamy. Komunikace se starostou Janem Birke z Náchoda slíbil, že se po novém roce ozve, takže by to s ním ještě zkusila řešit Lenka Davídková a pak by se mu poslali se souhlasem i těm zastupitelům ty 4 úschovny. A potom viděla Marie Frantová na YouTube video, ne, videa Marie Frantová na YouTube, ona má na kanálu video 176 slajdů, 4 typy schůzek, body k těmto schůzkám a video lze zastavovat a body si opsat. Jo, takže zase řešíme, jaký jsou připravený body ke schůzkám. No a samozřejmě video mám i já, kanál Václav Ženíšek, je tam asi 32 videí, je tam i to video těch 15 milionů, jak zůstanou a odvezou se do Švýcarska. To znamená, to video si může každý z lidí prohlídnout, to, že je jedna polka Sylvie a Mike, neznamená, že je poslední a v podstatě by se to řešilo na ten svěřenecký fond a dohlíží na to informačně určitě právník pan magistr Vladimír Náprstek. To jsme tam projednávali, aby se na to nezapomnělo. No a taky je tam nabídka rozšířená na nabízení polským realitním makléřům, těch máme asi 150 a oni by tuto nabídku mohli nabízet v polských rodinách, aby další polské rodiny měly každá 15 milionů ze Švýcarska, což by se jim samozřejmě mohlo líbit. No a Erika Krtková Harmony, moje bývalá zaměstnankyně, lze ji vygooglit, Harmony, ona by mohla buď na ní telefonní číslo nebo e-mail a může se jí každý zeptat na ty reference, jak to tenkrát bylo a už tenkrát znala přeze mě pana Karla Jelínka, který přinesl ty pozemky Kralupy. Takže já si myslím, že tyhle ty body jsou jasný, nahrál jsem to hezky, snažil jsem se, aby to bylo rychlý a já si myslím, že tomu rozumíme. Ty obrázky, když si připomenem, bytové buňky, Zoom, schůzka a financování právě pro ty developery. Takže otázka je, s čím se rozloučíme, ještě si můžeme tady zviditelnit tu kontakt na paní Lenku Davídkovou, ono to není moc přečíst. Lenka Davídková z Nymburku dělá tu otevřenou účetní knihu pro klienty a pro obce, má telefon a e-mail a otevřená účetní kniha vypadá zhruba takto. Takže já si myslím, že ta bytová buňka vypadá taky dobře, skladbu stěny známe, půdorys příkladně taky a že to je montovaný a že tam je ten keramzit beton a tepelná izolace a
Vápenopísková cihla KM Beta, to asi nějakým způsobem máme. Takže já se s váma loučím, děkuji.